Šinský rozsaz pro zahraničí. Vážení posadčí, tím končíme dnešní vysílání z Pekingu. České se vysíláme každý den na krátký vlnách od 20 do 21 hodin středoevropského času. Na internetu najdete i naše webové stránky chef.cri.cn. Napište nám, prosíme, do Pekingu, do české sekce čínského rozhlasu pro zahraničí. Poštovní směrovací číslo 100040. Také nás můžete kontaktovat na e-mailovou adresu cze@cri.com.cn. Naslyšenou.